Vítejte u aktualizace Tornado Shot Buildu pro 3.16 Scorch Ligu. Musím upozornit, že na tuto 3.16 Ligu dochází k velkým změnám, především v obranách, takže v Evasionu, Armoru, Energy Shieldu. A na to já ani v nejmenším nejsem odborník, takže věci, které já jsem řešil a jsem aktualizoval, je damage a jsou životy. Neřešil jsem nějaký odolnosti a tak. Takže jenom abyste to věděli, že k těm změnám dost zásadním došlo. Hodně se skill tree změnil taky a přišly mastery, neboli specializace na nějaký místa, který si můžete brát na více různých místech na stromě. Původně, jak budu přejíždět, toto je teďko starý Path of Building, neboli z 3.15 ligy. Toto je postava, jak skončila po 48 hodinách v Expedition lize a řekl bych, že byla dost slušná. Nebyla asi schopná dělat nejtěžší obsah ve hře, nějaký Feared Hidden, to asi ne, ale řekl bych, že Cyrus by neměl být problém, řekl bych, že i Mavenu by měl být schopný porazit. Byla na levelu 91, měla zhruba nějaký 440 tisíc damage na jeden šíp Tornado Shotu a měla zhruba nějakých 3650 životů. To je takhle velmi jednoduše. Samozřejmě nebylo to minmaxovaný. Toto nikdy není build guide o nějakém minmaxování. Pro minmaxování se bavíme o nějakém levelu 97 a víc. Na to mám taky nějaký videa. Když tak napravo nahoře je celý playlist o Tornado Shotu, kde některé věci vysvětluji ještě víc do hloubky. Tohle to je spíš jenom taková změna, co se stalo minulou ligu versus co je teď nově. Takže já se na tohleto budu odvolávat, ale teďko se budu koukat na tohleto. Takže za prvé, už vyšla aktualizace na Path of Building, ještě tam není úplně všecko hotový, ale důležitý je, že skill tree tam je. Nefungují úplně všechny nové věci na tom skill tree, ale většina věcí ano. Takže podíváme se na to. Důležitý věci jsou ty mastery. Já takhle ukážu někde, kde vůbec nejsem, neboli. Existují některé oblasti, které v sobě mají tyhle ty ikonky. Pokud na tu ikonku kliknete, tak vám to nabídne nějakou specializaci, která má souvislost s tou ikonkou uprostřed. Tohoto vidíte, že třeba Life Mastery, tady nějaká Staff Mastery a je to. Všechny mastery na stromě, dejme tomu, toto je Staff Mastery, toto je taky Staff Mastery. Neboli z množiny, která je tady nabídnutá, si ty věci můžete vybrat kdekoliv na stromě. Takže je jedno, jestli přijdete sem nebo sem a můžete si vybrat tu konkrétní věc. Ty věci z množiny je možný vybrat maximálně jednou na tom stromě. Takže když si na jednom místě vyberete nějaký třeba attack speed, tak na jiném místě si už ten attack speed nemůžete vzít znovu. Takže z té mastery si můžete jenom jedno od každého brát. To je důležitý. Tak. Došlo taky k přidání a změnám některých věcí. Jsou to takový většinou nerfy, ale není to zas tak zásadní, protože většinou ty mastery to nějakým způsobem vyvažují. Takže já se k tomu asi nebudu úplně přesně vyjadřovat. To už jsem říkal, ne, že jsem level 91, pointy mám, jako bych byl na levelu 91. Ukážu vám ty předměty, které mám, jenom je takhle rychle přejedu, když tak si to pauzněte nebo zpomalte. Ať vidíte, co tam je. Tak. Potom vám ještě ukážu skilly. Takhle, ať vidíte. Bom, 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 bom. Bom, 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 bom. To by bylo. A já projedu teďko ten strom, upozorňuji, že tohle to není úplně strom od začátku, toto je strom, jak jsem to teďko tak nějak naklikal na tom levelu 91. Řeknu vám i, jakým způsobem bych teďko doporučil to leak startovat. Takže, věc, kterou bych asi udělal, že už bych nezačínal vrškem přes ten attack speed. On je sice dobrý, ale zrovna úplně na začátku, v tom prvním aktu to nemá zas takovou výhodu, protože tam většinu doby používáte ten caustic arrow a na ten to nemá moc výhodu. Takže asi bych už od začátku začínal přes ten life. To je zrovna i vej. Počkej, nebyl tady life? Tady je life.
tady je trochu lifeu. Nebyval tady life, na to se koukám, to je pravda. To víte, že tam býval life? Kurník šopa. Tak co je tady dole? Damage accuracy, attack speed, damage accuracy, to je bordel. No tak tady máme evasion. Na druhou stranu tady teďko máme live. Takže, já vám možná nejdřív řeknu o nějakých novinkách. Jedna novinka je, že tady přibyla tato věc, která se mi zdá naprosto úžasná. 8% all elemental resu, 24% crit chance, 24% increased damage. To je úplně naprosto super. Tím, jak je to takhle na začátku, tak je to výborný, protože vám to dá strašně moc damage a zároveň vám to dá i nějaký resisty, takže to je dobrý. Asi bych se úplně na začátku vyprdnula tuhletu horní část, nemluvě o této části, to bych, jestli bych to vůbec řešil, tak někde kolem toho levelu 91. K tomuhle tomu bych se dostal po nějaký chvíli, až ostatní věci budou dodělány. Nebo já bych začal takhle, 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 takhle. Potom je tady specializace na marky, včetně té mastery. Mastery jsem tady vybral 25% effect of marks. Ještě upozorňuji, ten path of building a ty skills jsme se dozvěděli před pár hodinama, takže určitě je jasný, že nějaké věci, co budu ukazovat, nejsou optimální a dejme tomu za měsíc a půl udělám aktualizovaný video o nějakém tom minmaxování. Ale tohle to jsou určitě možné věci, ale pamatujte na to, že tohle to už vyžaduje, abyste měli plus jedna krsu a marky fungují pouze na unique a rare nepřátele. Abyste měli plus jedna krsu, to většinou řeším tak, že mám anointnutý Whispers of Doom na amuletu. Takže tak. Další věc je, že tím, že musíte mít Whispers of Doom amulet, tak to není, a taky musíte mít Azenas Chant, tak to není věc, kterou byste řešili někdy v hodinu 8. To budete mít, když jste pokročili třeba po 24 hodinách, možná 48, něco takového. Nebo tohle to je věc, kterou bych si bral, ale zase až někdy spíš ke konci k tomu levelu 90. Takže takhle půjdeme sem. Tady můžeme vidět, že se tady maličko změnilo rozprostření, že tyhle ty elementální věci, ty už jsou tady na tom pointu, dřív to bylo až tady v rohu. Další věc je tady ten manalíč, k tomu se potom dostanu při nějakém tom levelování od začátku, ale můžeme si všimnout, že tady ten líč je maličko nerfnutý, předtím bylo 0,6%, teď je 0,5%. Každopádně tady len si můžete vzít manalíč, potom bych šel, potom tady len máte pořád dolů, tady si můžete vzít nějaký ty increased damage, cold penetration, point blank. Zase, životy bych zas tak moc neřešil, to bych řešil třeba až během příběhu, ale zatím je takhle, vidíte. Já vám o nich možná teďko řeknu a potom vám řeknu, jak bych bral to pořadí. Takže, Tidelands, o těch věcí, co jsme měli nejblíž. Tidelands se bere elemental damage, tohleto je trošku dřív. Tidelands potom je crit multi. Tidelands máme hromadu životů se specializací na 10% increased maximum life. Potom tady máme cold damage. Můžete si všimnout, že tady zatím nemám vybranou žádnou mastery. Pravděpodobně bych to udělal tak, že tady v té cold mastery bych se specializoval na jednu nebo dvě věci. Jedna ta věc by mohla být právě tohleto, že když nepřátelé unfreeznou, tak jsou ještě chillnutý. Druhá věc je... Increase freeze duration on enemies, takže tak. Neboli, to jsou spíš obrané věci, takže o tom bych když tak uvažoval, zatím tady nemám vybraný. Potom tady jen mám jenom point, což je zase kolem toho levelu 91 a rozhodně to není nic zásadního a je to až když máte dvě krsy, point blank. Věc, která je zajímavá, že jsem si tady na začátku nevzal tyhle ty koudové věci, protože oni je trošku změnili. Dřív tady lens byl zároveň i ten, by tam byly i ty konverze, ale teďko konverze je tady právě jako samostatná specializace, ale to mi podle mě za ten point navíc nestojí. Takže když už bych tady nějaký ten cold bral, tak bych to nebral vrškem tím physis extra, protože na physis většinou nejsem zaměřený a bral bych to takhle spodem. Když už, ale jak říkám, nevybral jsem to tady, kolik to dává 1,8% per point, to už tady mám i lepší věci. Vždycky samozřejmě záleží na tom, v jaký jste fázi hry, jaký máte look. Když budete mít luk, který má úplně obrovský physical damage, tak jasně, že nějaký tadyhle z physis extra a physis convertu cold je dobrý. Pokud máte ale luk, kde nemáte prakticky žádný physis a máte tam jenom hromadu coldu, je to už zbytečný. Takže potom může mít tady doprava, tadyhle je life.
Tady mám druhou specializaci v té mastery, plus 50 životů. A potom tady vidíte, že to je fakt hodně rozsvícený. Takže za prvé, ten se má podat Inspired Learning. Inspired Learning je věc, která sama o sobě nepřidává damage, ale když máte allocatenutý 4 notably v oblasti, v tomto kruhu, což mám, protože jeden, druhý, třetí a pozor, změna, čtvrtý notable, dřív jsem tady ten Frenzy Charge alokoval, tak teďko tady mám tenhle ten vršek, neboli abyste mohli mít ten Inspired Learning použitelný, tak už potom musíte mít tenhle ten vrchní ocásek alokovaný, ale Inspired Learning je zase něco celkem pokročilýho a to třeba není dobrý na bossy, ale je to dobrý na tak nějak mapování. Takže co tady je za specializace? Accuracy, protože já celkem překvapivě musím říct, že je problém na rangerovi být accuracy capnutý. Jak tady mám nějaký věci s accuracy vzaný, ono navíc mi to dává attack speed, což je dobrý. A nebyl jsem úplně totálně capnutý s tou accuracy, tak jsem si vzal 40% accuracy against unique enemies, protože když budete hrát proti nějakým normál a rare monstrům, je celkem jedno, že máte hit chance, já vím, 98%, 99%, ale proti unique bossovi, když vám chybí 5% DPSu, tak je to fakt blbý. Nebude tady tou accuracy mastery jsem to vyřešil, když tak si může, tak levým tlačítkem se to odalkovává, asi tam můžete vybrat, takže jsou tady buď 30%, když jste nezabili recently, což je podle mě čistě horší než tohleto. Takže já bych vzal tohleto, teoreticky si ještě můžete zlepšovat precision nebo nějaký, že pokud strašně moc dextekujete, tak tohleto může být lepší. Já si myslím, že nejlepší to je ten against unique enemies. Schválně tady vidíte, že mám 99%, bo mám 100%, myslím, že mám 100% ještě s velkou rezervou. Takže tohleto bych si asi bral, řekl bych, že zase třeba během příběhu nepotřebujete mít úplně 100% hit chance, ale když už jste v mapách, tak je dobrý tohleto udělat. Nalevo je tohleto je asi nezměněný, crit multi a je tady další mastery, to je crit multi proti unique enemies, zase proti normál monstrům a magic monstrům a i rare monstrům, ten damage zase tak nepotřebujete, jestli to někde potřebujete, je to proti bossům a proti ním dostáváte 25 crit multi, to je hodně dobrý. Tady se taky prakticky nic nezměnilo, ale přibyla tady mastery. Vidíte, že to je napsaný červeně a to je zrovna jeden z těch řádků, který teďko nefunguje. Že ten pathobuilding ještě není dost aktualizovaný. Tím pádem ten damage, těch 35% se tady neukazuje. Těch 35% to odpovídá zhruba nějakým 4% DPSu. Tak já, jo, to k tomu se možná rovnou můžu vyjádřit teďko, co? Já ukážu kalkulačku, kde kalkulačka? Kalkulačku. Teďko máme 490, 340, plus tam ještě přičtu tohle, co to neumí, kolik jsem říkal, 4%, dejme tomu, krát 1,04, takže máme třeba nějakých 510 tisíc děleno. A předtím jsme měli 442, 291, takže vypadá to, že na stejném levelu máme o zhruba 15% DPSu navíc. Zároveň tady máme 3980 životů, tamhle jsme měli 3658, takže to je kolik? To je nějakých 330 životů navíc. Takže změnou skill treeu a nějakou drobnou změnou věcí, co jsem vybral, jsme získali bonus i na i na životy, i na damage. Samozřejmě, jak jsem říkal, některé věci se změnily, obrana se změnila. A hned tady můžeme vidět jednu z obětí. A to je Acrobatics, Face Acrobatics. Úplně je odstraněný dodge z hry. Takže tohleto se totálně změnilo. Teďko existuje spell dodge a spell suppression a Acrobatics nějakým způsobem s tímhle manipuluje. Já musím říct, že mě obrana zas tak nebaví v téhle hře, takže jsem se tomu nevěnoval. A předpokládám, že během ligy zjistím nějaké informace, jestli je potřeba se tomu věnovat nebo já vůbec netuším, jaký mám evasion, spíš jste někde. Evasion rating 6700, nevím, asi je to málo. Uvidím, jak moc budu umírat, jak moc to budu řešit. Tadyhle ten Cluster Jewel, ten se v zásadě vůbec nezměnil. Ten se vůbec nezměnil. Je tady Martial Prowess jako suffix, prefix jsou Feed the Fury, Fuel the Fight, to znamená dva líčový pointy.
Jinak tady máme projectileový cluster a taky cursový cluster. Tady ten Culling Strike Against Cursed Enemies, to je dost dobrý, ale můžeme se podívat, že ono je něco podobného je i tady na stromě, jenom je to against marked enemies. To znamená, teoreticky byste nemuseli používat tamten cluster jewel, kdybyste už dělali marky, a to můžete dělat buď sami to můžete castovat, nebo to můžete mít v tom Azina's Chantu, mít to automaticky, a nemusíte mít ten cluster jewel, můžete to brát tady. A ani ty pointy předtím nejsou vůbec špatný. Takže jenom abyste o tom věděli, že to je alternativa. Jinak tady teda díky tomu je Culling Strike. Tadyhle trošičku buffly ten damage proti krsnutým nepřátelům je 6%, předtím to bývalo 5%, ale na druhou stranu odstranili nějaký blind krsnutých nepřátel. Já nevím, kde jsou krsy. Curse Mastery, no a právě v Curse Mastery to tam někde přidali. Curse, tam to je ono. Non-cursed enemies jsou blindnutý. No. Když krsnete nekrsnutý nepřátel. Neboli to se předalo na Curse Mastery, takže to nemůžete teď získat odsud. A oni mám pocit, že i nějakým způsobem blind nerfly. Na druhou stranu ten blind teďko má slušnou synergii s evasionem. Takže teoreticky blind nemusí být vůbec špatný, ale přišli jsme o něj. Na druhou stranu dáváme trošičku větší damage. Myslím, že tady i nějaký curse effect trošku nerfly. Tam je jedno, ten já vůbec neškálu. No, jinak se tady nic nezměnilo. A tady nahoře se celkově nic nezměnilo, myslím. Takže tady jdeme na elemental penetration, nějaký elemental damage. Tady jsou hromada životů s líčem. Tady se to taky nezměnilo. Jediná věc je, že potom tady přibyl čulík, kdyby něco náhodného. Takže já vám jenom řeknu věci, které jsou tady takové ocásky, které fakt nejsou podstatné a ty si klidně můžete odpočítat a můžete dělat jako, že jsme na vyšším levelu. Takže jeden ocásek, druhý, třetí ocásek, čtvrtý ocásek, ten point pátý nemusíme mít. Teoreticky 6, 7, 8, 9 ta mastery, takže klidně bez něčeho takového můžeme v pohodě existovat a bude to fungovat velmi dobře, jenom budeme mít pochopitelně menší damage. A tak to můžete alokovat na něco jiného. Z těch věcí, které jsou celkem zajímavé, jsou například tady. Tenhle je Resistance a Ailment Protection. Za prvé, máme tady Crystal Skin, který dává Avoid Ailment a 1% maximálních rezistů. To znamená, že za normálních okolností je maximum 75%, takže díky tomuhle tomu můžete mít maximum 76%. To znamená, že těch 25% damageů, které za normálních okolností dostáváte, zredukujete na 24%. To znamená, rozdíl mezi 25 a 24% jsou 4%, takže zjednodušeně řečeno je tohleto 4% elemental damage reduction, který dostáváte. Redukce damage, který dostáváte. A podstatný, proč o tom mluvím, je tato mastery. A dost podstatná mastery je Corrupted Blood cannot be inflicted on you. Což je dobrý. Corrupted Blood je fakt nepříjemná věc. A za normálních okolností bych vždycky řekl, mějte jewel s Corrupted Blood imunitou. Tentokrát tady máme i řešení, který to umí udělat bez Corrupted Blood imunity. Bez té korupce na jewel. Ale tu Corrupted Blood imunitu si můžete vzít tady. To je určitě strašně dobrý. Takže to si můžete brát. Určitě je lepší, když už jste potom bohatý, si koupit ten jewel, který chcete s tou Corrupted Blood imunitou. Máte vystaráno. Možná se kouknu ještě na nějaký mastery, který nemám vzatý, ale který můžou být zajímavý. A možná vám ještě takhle zmíním. Potom je ten ocásek životy. Nějaký damage, nějaký crit a tak. Tady odsud třeba odstranili, tam dřív byly nějaký flat damage a movement speed, to prostě odstranili, nevím o tom, že by to někde psali, prostě tady odendali 0,1%, tady odendali nějaký věci, takže něco trošičku nerfli, ale řekl bych, že to nevadí, protože zase nějaký věci buffly, třeba tohleto, co přidali, to je naprosto úžasný a ty mastery jsou taky super. Takže podíváme se na ty mastery nějaký, o kterých bych já teoreticky uvažoval.
Za prvé Elemental Mastery. Pro začátek ligy má super věc a to plus 15 all elemental resistances. Takže když na začátku třeba máte málo peněz a nejste schopný se reskepnout, tak si můžete vzít tohleto a to vám fakt hodně pomůže. 15 all resistů, to je jako jeden tier 2 resist, to je fakt dobrý. Takže když ještě neminmaxujete, klidně si můžete vzít tohleto za jeden skill point, není žádný problém. Jinak jsou tam nějaký třeba Reduced Reflected Elemental Damage Taken, to je taky super. Myslím, že říkali, že budou, kde to je Y? Tuhletu, kde to je? Tohleto, že dostáváte o 25% míň ale reflektu. Nebo veškerýho reflektu. Myslím, že to říkali, že budou buffovat, nevím jestli na 40 nebo 50%. Každopádně 40% odsuť plus 60% odsuť by znamenalo, že budete imunní na Elemental Reflect, takže to by bylo hodně dobrý pro tenhle ten build. Další věc zase, pokud třeba budete mít luk s nějakým hodně velkým physical damagem, tak Physis Extra Random Element je prostě 10%, může to být téměř 10% more damage. Co dál, tady tu manu, tam bych žádnou specializaci neřešil, Projectile Mastery. V Projectile Mastery věc, která mě celkem baví, je 15% more projectile speedu. Jenom si všimněte, že to je more, zatímco někde jinde máme i increase. A přemýšlím teď, kde to máme. Tady někde. To je ono. 20% increase projectile speed, neboli ten more to násobí. Takže to je dobrý. A je to dobrý hlavně kvůli tornado shotu, protože tornado shotu před, to už to jsou 2 roky, před dvěma lety ho nerfli, že nemá nekonečný dolet ty jeho sekundární projektily. Ale ten dolet je omezený projectile speedem. Takže veškerý projectile speed, co máte, je pro vás výhoda, protože to pro vás znamená i vyšší clear. Není to větší damage, ale je to větší rozprostření. Takže to může být dobrý. Co dál? Life. Zase ke koudu už jsem se vyjadřoval. Ne? Tam jsou dvě, co které bych uvažoval. V zásadě oboje pracuje s tím chillem. Teoreticky ten convert pro vás může být nějaký damage. Cursive Chilling Areas, já uvažuji, to je věc, kterou jsem ještě třeba úplně nedomyslel, protože nevím, jak to bude fungovat, ale udělali nový skill, který se jmenuje Tornado, ne Tornado Shot, ale Tornado, a mělo by to být něco trošku podobného jako Hydrosféra, neboli že to castnete, já vám ukážu Hydrosféru. Tak, Hydrosféra je tohleto, neboli vyvoláte to a ono to tam chvilku něco dělá. A tornádo bude trošku podobný. Tornádo vyvoláte, ono se bude 2 sekundy nabíjet a mezi tím do něj můžete střílet vašema projektilama a potom 4 sekundy to tornádo lítá a zraňuje ostatní. Tak to je věc, kterou já ještě nemám úplně rozmyšlenou. Já si asi si nějak vyzkouším, uvidím, jak to bude mocný, ale uvažuji o tom, že bych si do Azenas Chantu dal i to tornádo. Že by tam byl nejen Hydrosféra, ale že by tam bylo i to tornádo a oboje by mělo nějakou synergii s tím, že do toho budu střílet a potom to bude dávat damage. Já uvidím, jaký to bude mít damage. Tak. Jinak, co se těch Chilling Areas týká, tak mám pocit, že Creeping Frost, to je zase takový to. Vidíte tenhle Freezing Ground, tak se to jmenuje Chilling Ground, tak to jsou podle mě ty Chilling Areas, o kterých se to baví. Neboli Curses on Enemies in Chilling Areas mají větší efekt. A marky jsou taky Cursy, takže teoreticky tohleto by mohl být 15% increased effect of marks. A když se tady podíváme, 10% effect of marks je 1,9% neboli 15% efekt by byl, dejme tomu, 3% DPSu navíc. Není to žádná pecka, ale není to vůbec špatný. Nějaký exposure, to je zase trošičku damage. Životy, accuracy jsem říkal. No a to je tak nějak všecko. Tady ještě další ta Elemental Mastery, o tý už jsem bavil dole. Tady je další Life Mastery, ale nemyslím si, že by tam bylo něco, co by bylo úplně potřeba. Teoreticky možná ta regenerace while moving, 2% totiž není vůbec málo. Takže to možná není úplně špatný si vzít, pokud byste to náhodou potřebovali, ale úplně normálně bych si to nebral. Tak, to je tak všecko. Já schválně naklonuju ten skill tree a ukážu vám, jak bych leveloval. Tohle odpojíme.
Tohle vypneme. Tohle voden dáme, tohle voden dáme. Tohle voden dáme, tohle voden dáme. Tak, tohle voden dáme taky. Takže teďko to vypadá rozumně. Začal bych takhle spodem, to vám nejdřív dá trošičku životu, potom nějaký evasion. Potom bych šel přímo na tenhle ten damage. Tohle to vám dá resisty a dá vám to hodně damage, to je super. Pokud by se vám kdykoliv zdálo, že moc umíráte, tak tady jsou nějaký životový pointy, takže klidně si je můžete vzít, můžete pokračovat dál. Ale obecně bych vzal takhle ten začátek, potom bych šel dolů. Tady bych rovnou šel na ten mana leech, pravděpodobně budete mít malý damage, pravděpodobně bych vzal oba dva. A potom si asi úplně klidně můžete vzít tyhle ty věci. Potom bych šel dolů, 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 vzal bych point blank, vzal bych tady ten cold. Potom bych vzal ten crit chance, crit multi. Všímejte si, že zatím neberu ty životy. Jdeme dál. Můžeme vzít tyhle ty životy, protože to je 6%, 6%, 10%, zatímco tady je jenom 5%, 5%, 5%, takže tam máme 15% za 3 pointy, zatímco tady máme kolik? 22% za 3 pointy, takže to je zatím lepší. Potom tady bych šel na damage. Já mám takový pocit, že na začátku ligy je o něco lepší jít takhle tím spotkem. Hele, increased arrow speed, to je taky nový, ne? Čekaj, to mě zajímá. To víte, že to je nový? Ne, bylo to tam. A tam bylo ještě dokonce něco jiného. No. Takže mám takový pocit, že tohle je na začátku trošku silnější než to nahoře, ale je klidně možný, že jak teďko jsem si všiml, že tam jsou nějaký změny, že to změnili. Takže zase je to jedno, vemte úplně celý tenhle ten kroužek a klidně už tam můžete vzít tu Bowmastery. Stejně tak jako tadyhle si můžete vzít ten Elemental Resist, pokud se vám nedostává resistu, zdá se vám, že moc umíráte. Tady klidně můžete vzít Asi těch 50 flat životů v tuhletu chvíli bude silnější než těch 10% increase. Tady si můžete vzít ten damage, pokud máte totem, protože počítám s tím, že v tuhle chvíli už budete mít tu konfiguraci s Ensnaring Arrow Ballista totemem. Potom si můžete vzít zase crit chance, crit chance, crit multi. Asi bych tady celkem prděl na ten crit multi proti unique enemyům zatím. Potom podle toho, jakou budete mít accuracy. Accuracy můžete zjistit buď v Path of Buildingu tady, vidíte, hit chance 100%, případně ve hře. Když uděláte C, vyberete skill, se kterým pracujete, tak tady vám to říká main hand chance to hit 99%. To je to podstatný. Teďko třeba nejsem úplně capnutý, protože mám konfiguraci na mapování a ne na boskilování. Tohle to je zhruba na boskilování, můžete si všimnout, najednou mám všecko 100%. Takže jenom abyste to věděli, že když budete mít během příběhu celá 98%, nemusíte to tak řešit, ale když najednou zjistíte během příběhu, aha, jo, já mám hit chance 78%, v tu chvíli začněte brát tyhle ty věci. Pokud se vám bude zdát, že furt máte málo, klidně to můžete tou mastery dodělat, to bych asi neřešil. No, tohle to není špatný tak jako tak, protože to dává attack speed, i kdybyste nepotřebovali tu accuracy. Potom, Acroface Acro už neexistuje, jdeme dál. Tím, že máme leech vyřešený tadyhle z vrožku, on už to není rožek, tím, že tady máme vyřešený mana leech, tak už nemusíme řešit, nebo tak zatím nemusíme řešit tenhle cluster. Mimochodem si můžete všimnout, že dřív tady fungoval Lionize Fall s nějakýma věcma, které se konvertovaly a dávalo vám to leech. Což už teďko není. Schválně vám to ukážu. Tady Lens, Lionize Fall byl tenhle ten střední kroužek, ta tyrkysová barva, který dosahoval až sem, který vám dával damage leech as mana, což už teďko neexistuje. Takže vypadá to, že Lionize Fall leech. Jočka, on je tady něco. Leech Mastery. Hele, leech as life, leech as mana. To vůbec není špatný. Takže tohle to vůbec není špatný, to je další varianta,
A můžeme tam přijít takhle zprava? To je další varianta, kde to můžete vzít. A dokonce je to úplně univerzální, takže ani nemusíme řešit Lionessfall. Tak to není tak špatný, jako tohle to asi nemá teď úplně smysl, ale další varianta na líč, kdybyste chtěli líčovat pořádně, můžete tady. Myslím, že to není potřeba, protože tady ten začátek asi bude stačit. Takže potom půjdeme takhle dolů, tady si můžeme vzít zase Elemental Damage, Elemental Penetration, to je fakt velký Penetration. Zase, kdybyste měli málo životů a už jste měli vzaný i nějaký jiný věci, když tak je možný brát životy a Evasion tady. Je jich tady celkem hodně, takže není problém. Potom půjdeme nahoru, tady jsou ještě další životy, nalevo je Attack Speed, zase další životy. Tady potom máme velký crit, takže crit multi. To je tak všecko, co mi teďko říká za level. Teďko mi to říká level 67, neboli zhruba na konci příběhu byste mohli vypadat tak nějak takhle. A tohle to už je to naprosto, tohle to je prostě výborná konfigurace, že když budete mít dobrý vybavení, tak s takovýmhle skill treem a nějakým slušným vybavením jste schopný porazit cokoliv ve hře. Když budete mít dobrý vybavení, tak fakt nepotřebujete nic vyššího než tohleto. A když k tomu budete mít ty bonusy jako třeba tyhle ty klastry, tak sledujte, kolik vám to přijá damage. Teďko máme 198, řekněme 200 tisíc máme. A když pustíme tenhle ten velký klastr, 250, takže to nám přijalo zhruba čtvrtinu DPSu navíc, jenom za tenhle ten klastr. Potom pustíme tohleto 320, potom pustíme tohleto 380, neboli tenhle ten klastr plus ty střední klastry plus ty džuly nám dávají zhruba 100% DPSu navíc, takže jako rozhodně tenhle ten klastr je fakt dobrý, takže na němu bych se doporučil věnovat. Pochopitelně, když potom budete ještě pokročilejší, budete mít ještě víc levelů, můžete vymýšlet věci jako druhý velký cluster. Tadyhle to možná ještě zmíním, co tady je, damage, tady je tak nějak jako damage, crit, attack speed, crit, damage, tadyhle je movement speed, crit, attack damage. Co se potom týká dalších pointů, já vám to zkusím ukázat. Já bych řekl, že jakmile budete v této fázi, což teď máme za level 67, 82, máme level 82 a jsme fakt jako totálně vymaxovaný, že jo. Tadyhle máme už ty klastry, je málo věcí, které tady ještě můžeme přidat, ale jak jsem vám předtím ukazoval, můžete tam přidat specializaci na ty marky, tady něco, tady nějaký point krytu, naopak tohleto už nebudete mít, jakmile máte tady ten líč tady. Pokud jsme potom něco měli, tady jsme měli nějaký ocásek, tady jsme měli něco, level 89, naště někde nějaký dva pointy, který jsem vypnul, ty takhle narychlo nevidím, a to vám dodá ještě dost damage. Přemýšlím, to je tak všecko. Já zase udělám nějaký videa typu po 24 hodinách můj build vypadá takhle. Je klidně možný, že tam během těho prvního dne zjistím třeba, aha, pozor, skutečně mám problém, že najednou jak nemám dodge a je nějak změněná evasion, že do mě nepřátelé se strašně trefujou a já umírám, tak možná, že to budu muset začít řešit, možná budu muset řešit nějaký spell suppression, možná budu muset řešit armor nebo něco takového. Možná, že corrupted bloodových jewelů bude strašně málo na trhu, tak si budu muset vzít tohleto, jinak když tak ten armor a evasion, kde to je, tady to je, tak tady máte když tak nějaký bonusy, armor evasion, onslow bonus k tomu, můžete dostat onslow efekt k tomu, to je fakt dobrý, to vám dá, celkově vám to dává, ten onslow efekt je i movement speed, kolik to je, 3% movement speedu, 3% movement speedu, 6% movement speed, až 12% movement speedu jenom z tohohle, tomu nějakých, taky 12% attack speedu, no to vůbec není špatný, a ještě k tomu, kolik může mi to dá, kde je DPS,
tamhle 1% per point. A ještě k tomu tady máte věci jako ty increased armory a evasion a tak. A mám pocit, že je to tady? Tohle to je přesně ono. Ta specializace, ta mastery, 5% evasion s extra armor, takže když čistě teoreticky nebude nic speciálně vymýšlet, vezmu třeba tohleto, máme kolik evasionu? 8000 evasionu, 5% z toho, to je kolik? To je 400 armoru? No jako, není to nic slavného, ale je to armor, který máte zadarmo. Takže to je nějaký physical damage reduction, proč by ne? Tak doufám, že se vám video líbilo. Kdybyste měli nějaký dotazy, nebo by vás napadlo, jo, já vím, kde jsou ty pointy, tadyhle jsem mi vzal tohle a pravděpodobně ještě nějaká jedna mastery někde. Kdyby vás napadlo něco, čím bych to mohl ještě zlepšit, dejte mi vědět. A jinak se budu těšit na začátku ligy, budu streamovat Twitch.tv/JanPrusak. Pravděpodobně budeme příběh probíhat s guildou, pravděpodobně potom se budu tak jeden a půl dne věnovat zjišťování, jak funguje League mechanika, jak funguje nový obsah. Zjistím, co vypadá výhodně, zjistím, co vypadá nevýhodně, zajímá mě, jak bude fungovat skoržování. Budu rád, když se přijete podívat. V pátek, nevím, v kolik začíná liga, v 10 večer, v 9 večer, asi v 10 večer třeba. Většinou začínám tak 3 hodiny předem streamovat. Budu rád, když se přijete podívat, naplánujte si to, abyste se mohli koukat co nejdýl, ale nemusíte se bát, nic moc vám neuteče, plánuju, že budu streamovat hodně, pravděpodobně potom někdy v sobotu odpoledne, v sobotu večer půjdu spát, abych potom zase udělal obrovský nedělní stream. Díky za pozornost a čau.